ukázka serveru. Tady máme Rachejtle, plugin. Takže tady máme zaměstnání. Práce pro prezidenta je asi nejvíc placená. Takže tady máme oranžová vlajka, hledají se vojáci do války. Červená vlajka, válka, zelená vlajka, radovat se, žlutá vlajka, dávejte na sebe pozor, dávejte na sebe bacha. Takže tady máme pro vojáky a pro lidi domky. Takže, no, toto asi je už, jsem vám ukazovala. Takže ty rachejtle jsem nějak teďka podělaný. Takže tady je prezidentovo sídlo, to jsem já. Si to tady pak ještě zkrášlím. Protože mi se ta podlaha až tak moc nelíbí, ale tady přitom se mi to líbí. A když se díváte nahoru, tak to je takový hrozný. A to ten je lepší, ale asi se tam ukrývá creeper. Takže já jdu nahoru. No, tady dám nějak ty torče. Tak teď vám ukážu střechu. Tady teď se hledají vojáci a radovat se. Takže tady by to mělo jít. Takže tak. Ježiši. Tady to mám zničený. Že mi to nejde. No, takže to asi je vše. Takže ještě myslím, že něco jsem vám chtěl ukázat. Ježiši, toto tady nemá co dělat. Takže já jsem Kuba Chaloupka. To asi vše. No, tady bych ještě mohl udělat dveře. Nebo prostě průchod. Máme tu pluginy. Napíšete plugins. Tady máme tady ty pluginy. Třeba já vám ukážu jeden. Jo, už vím. To tady nechápu. No prostě to je asi vše. Takže čau. Já vám dám IP, hamači a tak do popisu, takže připojte se a dobře první dostane admina.